Servus lidi. Dneska s vámi pustím stream v tolik hodin. Jestli někdo dojde takhle nepřirozený čas, každopádně zdravíčko, vítejte u dalšího Tomb Raidera. Dneska bych to teoreticky možná mohl dohrát. Jenom možná, bajdeme, teďka se tady docela solidně vystíme. Jenom možná bych to dneska mohl dohrát, protože já jsem se díval. Jo, díval jsem se sem Kunda spoilerská. Ještě to nechybí moc, jenom mě trošku mrzí, že jsem nezadal moc z těch hrobek, no. Když se podíváme na mapu. Tady je pro nějaká hrobka, jo, kterou jsem nedělal, ty vole. 0 ze 3 hrobek, to je v této lokaci, ok? Hidden City, 0 ze 3 hrobek. 1 ze 2. 1 z... Počkej, co je tady? 1 z 1. Tady žádná není. Tady je jedna. Musíme to pak napravit, ale teď teda ta hlavní linka, kterou jsme včera začali, jak jsem tady chytl nerva na tady ten debilní přeskok. Vám, že se mi to zase dneska stane. Geronimo! Easy clap. Ty krávo. Dobrý, tak teď jsem to glitchnul, pro změnu. Já jsem skočil tak dobře, že ona skočila nahoru, viděli jste to? To jako... Hodně našlapaný pohyb. Čeky, servus, čus. Co ty tady takhle? Takhle o 4.12. Je. Skočil nahoru. Upsida. Vy tady vlastně vidíte FPS, to je docela nechutný. To dělá docela špatný feel na tom streamu. Tak, hop. To je super mechanika, ale se mě líbí. Prostě rozběhneš posně jak nějaký zasraný ninja. Tak jo, teďka tam prosím tě skoč, holka. Hej, to ne, to není možný, kolikrát to tam ještě glitchnu. Já si normálně nejdu nějakou jinačí cestu, toto je přes limit už. Jednou a na seru se už. Odpolední, ok. A máš pauzičku? Odpolední, jo, takhle. To je zlatý. A ty děláš vůbec co, jestli se můžu zeptat? To je tak blbý, to ti tam buď glitchne, nebo ti to neskočí. Pak to z tebe dělal plnýho debila, tady tahle ta pasáž. Jo, takhle vysokozvěžnej vozík. OK. Jsem přemýšlel, co to je za zkratku. Nefunguje. Už to čítám být poněkud nevrlý. Nevrlý starý mládenec. Ona má skočit na tu římsu, ale ona prostě nechce. Já tam prostě nechce skočit, já nevím to. Tak.
Yes. That was close. Jo, no to bylo hodně close. Asi 10krát jsme tady spadnuli, jestli ti to povedlo udělat. A dobrý. Dobrý, můžeme učit normálně snad. Krásné. Teďka musím... nahoru. Piči. Poseká se to? To jsem to teďka dával trošku výš tu hru. Ale tady nefungují komandy, já jsem to zase vypl, všecko. Můžeš kube se to? Hodně. Ne, prosím tě, nebudu do toho krámu investovat. Ona to má občas propady, ta hra má... úplně divnou to, no. Počkej, mám dělat tohle, ne? Hele, dívejte, tady musíme jít dolů teďka. Ona to občas škubne, no. Tak třeba teďka, ty vole. No, tak já to možná hodím zase níž trošku. Hodím zase o trošku níž. Jak jsem to měl předtím? Je to se možná moc přepálil. Mělo být lepší. Dáme na texturu si. Já mám taky no. A to třeba streamovat nejde, protože to ti zatěžuje ty vole 100% grafiku a i... ti normálně na 100% zatěžuje grafiku a i procesor prostě. Jako jede mě to, ale se streamem to je nemožný. Ty vole, furt mě to tady spadá dolů. To je zajímavý. Mám piči. Vidím voltím vůjak a váš tetankavo. Hec vášo, katokultik. Dobrý den, chlapíci. Je zajímavý, že některé ty místa tady jsou jakože takový zasekaný. Některé jsou v pohodě. No, tak to je zlatý, no, ale prostě s tím streamem je to v hajzlu, no. Ještě korty, ty obleska jsou úplně dementní. Je to ukazuje, jak ti to zatěžuje třeba jen 20% procesoru, ale... v finále je to daleko víc. Tak jo, tady si přečteme nějakou cool story. Zříše Inku. Vkládám. Impossible. I can't carry anymore. Tak tady se chytá, jdu tam. A to tak je, utěkal jsem si domů, ono je to úplně prostě retardovaný. Uteď. Hezky. Nevěřil jsem. Teď tam zapnem ty boty. Nabíječ. To mě asi těší. A teď jsem vole invalida, proto hraju počítačové hry. Teď se pustíme dolů. Ne, teď přeskočíme, já jsem si toho nevšiml. To je horolezectví, ty krávo. Já mám pupeční kýlu, protože já půjdu na operaci pravděpodobně. Just cross the river, almost at the prison. There are guards everywhere. We're heading towards the river. Get back to you when we're there. Okay. Krávo, to je šílený tady ty horolezecký cesty. Jo, docela to bolí, no. Hlavně s tím nic nemůžu dělat, že jo? Unuratus cell. The box is not in Paititi. I know. I will
be forced to join Amaru. Everything I fought for since Heidi's death will be lost. I won't let that happen. We're out of time. Someone needs to find that box. If the sun is not recharged, or the world we made, all of us will be destroyed. I found another clue. Maybe. The tattoos on your arm, the heron and the eclipse, the same symbols were found engraved from the altar where the box was taken. What? What do the symbols mean? This one shows my destiny. The crimson fire of Chakchil. And this one grounds my past. It symbolizes Chimchichika, the last true emperor of Paititi. His tomb is in the upper district. Can you take me there? They're all over that tomb. If there's anything there, they would no doubt have found it already. Amaru doesn't have this clue. He doesn't know what to look for. He's going to be crawling with guards. We'll find our way around them. It'll be dangerous. I'm sure. Then there's no time to waste. How is it? Je kurva aspoň slovo do pranice, sakra. He should be with Uchu now. Není čas, ztráte čas. Jdem na to. Bring it on, Britney. Co to tady vystřílíme? A bude to zlatý. Tak jo, zkusíme dát prvně. Jonah, I'm with Nuratu. Oh good. Edsley wants to talk to her. Mother, we're sending backup. Should I support Uchu or use the distraction to seize territory? You're in charge while we're separated, Edsley. Trust your instincts. Leitskalankoele loputzich, hachpila with job. Jo, Edsley je ve vedení, čere. Ten malý kluk to tam teďka šéfuje na patíty. Docela pok. Tak jo, co to tady máme? Máme tady hovno. Dobrý den. Tady silniční kontrola. Vědičský občanský průkaz, prosím vás. Tak, to tady zařízne dozadu. Skutečná práce rukou. Dobrá kooperace teta. Já to ještě vezmu Venoma, no za 5 expů. Co chceš? Co to je? Fucking shite. Wow. To bylo docela divoký tady ten. Ok, tady tohle teďka zase zařízneme dozad, tady z vršku, teda spíš ze spodu. Tohle je z Batsex, kámo. Dobře vám dám. Solidní aim, jako solidní. Jsou rád, že pracuje s náma. A jako docela varí holka. Co si budem? Damn.
take this key. Come. I want to show you something. The eclipse is coming. Once it is here, the box must be opened. Temptation of the box is so powerful, it will pull me toward it and tempt me with a fantasy, an easy way to solve our problems. But it will only show me my strongest, most secret desires. I have prepared my whole life to resist it. Amaru has not yet seen the box, but already its power corrupts his mind. Paititi is its people and can only survive by our will together. So, if Amaru remakes Paititi his way, it's like he destroys it. Yes. We face many threats from the outside, but risk is a part of life. We must confront it to remain true to ourselves. How do you know you'll be able to resist the power once you have it? I don't. But if my training fails me, the Crimson Fire will guide me and hold me to my promise. We should go. What is the Crimson Fire? Aha. It is my destiny. It's connected to the sacrifice. Ty motivační řeči v úzavkách mi docela serou, ty vole. Popravdě. It's a powerful. Mně přijde, že ta hra je taková strašně nedoostřená, jak kdyby úplně. Impossible. I can't carry any of those creatures ever. Jsem to stáhl teďka. Creatures? They attack. Dobroška, co máš dobrého chlapu? Cavern around Paititi, they were in conflict with Trinity. And at the altar where the box was taken, they came after me. Do you mean the Yashil? Jako takový prostě, to takový, kdyby tomu něco chybělo. Tall and fast, hungry, almost desperate. I would not call them creatures. They're more than that. Svíčková, zlatý, doufám, že aspoň ze šesti, tyjo. Ok, další dveře, takže opět, jo, počkej, teda ten klíč tady. Aláha komora. Doufám, že to nebude opět stejný scénář teďka. Nebude, dobrý. Čest, to je podle mě ideální počet. Když je hlad, tak je 8, ale... To až v těch extrémních případech. But Paititi owes much of his safety to them. They protect it. I don't know if that's their intention, but their actions have that effect. They don't ever attack the city. No. We have always lived in cooperation. I think Amaru might be planning a public sacrifice. Rebel. We have to stop it. No. Not unprepared. And not at the expense of the box. The warrior who will be on the místečku, myslím. Někde. Jo, to je zase ono. And do as I do. The crowd could turn on us. This way. Junkinesh, Muchkilich, Oldonesh. Who would threaten our safety? Preservation! Their leader, the traitor Uratu, your fallen queen, is in my custody. Jo, toho jsem měl zachránit toho borce, já jsem tam našel cestu do toho vězení. Bruce said he wanted an end to violence. He sees it as a means to an end. By toho borčka se mohl sejvnout, čere. Kdybych nebyl kokutek. Skoda. Ježíš, jak se tam kroutí. Come.
Možná protože tolik hodin, kolik je. No, včera jsem hrál CS-ko strašně dlouho. Jsem šmoulil na tom na nějakým MGčku. Měl každou hru tak asi přes 30 kg. A to tady bylo docela dost lidí, jsi měl třeba chvilku a i 10 kg. Jako dlouhodobě tady bylo třeba 10 lidí. Myslím, tam mají pat, myslím, že nejvíc jsem měl 16 nebo 17 lidí ten den zrovna. Bylo docela pěkný. Innocent eyes will blink at dawn when weakness falls away. You may pass. The tomb is up there, on that statue. I'll watch the gate. I won't be long. OK, takže hrobka je nahoře v tom v té držce. Tady musíme nějak strašně prostoletit. Strašná operace, rychlá akce teď bude. No počkej, tady nikdo není. Tady to jde skočit, easy. Tady je odrazová plocha. A jdem na to zlato. Tak. Tady zahákneš a jedeš. Hop. Hop. Ty to děláš přehmat nahoru. Skutečně. Šáneš sem, ne? Do té pěsti. Yes. To sleduj, jo? Woo! Skutečně. Ten přeskok je fakt dobrý, to se mě líbí. Prostě opět na jolo skočíš. Tak. Jsme tu. Impossible. I can't carry anymore. Where are you? The Emperor's tomb. I almost have what we need. We'll be ready. Lucian, do nějaký ještě vezmeme a jdem dál. Naší prasojízdě, to je Altaros. This must have been an important ruler. Elaborate, this must be. Pichus. Doufám, že to nebude zase nějaký šílený puzzle. Protože to bych dělal určitě půl hodiny, jak se tak znám. Inca influence is unmistakable. Možná je Inku, pájzli za staraní masochističtí. His death. Okay, the eclipse and the heron. What am I missing? Wait, did Lopez leave this? The heart of the serpent is in the cup. This is Commander Rourke. We've got a lead on the box. Send a team for Croft.
Give this to Edsley. He's a rightful heir. He must lead by Titi. He's young, but strong. His spirit as noble as his blood. Don't go. Keep talking to me. The box. It will tempt you. Resist. We all create our destiny. Je popravdě, by mě fakt zajímalo, jak se tady najednou vzali ty destináci. Borec ze zbraně tady prostě se objeví najednou něčeho nic a trefí do toho, do palice. Nebo spíš někam do srdce. To jsem jako moc nepobral teď. Kde se tady vzali ti borci. Každopádně. Dáme nějaký easy kills. Oni mě zabili. Dobře, beru zpět, beru si rovnou zbraň. A jo, počkej, mačkám, co to rolo místo C-čko. Dobře, beru zpět, jsem idiot. Dobrý, to by šlo. Někdy někdo. To je, nemá hlavu nebo co, borec. A proto tam má tu helmu, blbeček. Tomu to nahytuje do štruškebice. Dobrý, to by šlo. Ale mi to šlo zahrát 150krát líp, ale whatever. Já jsem kurva střelec, takže já musím střílet. Hey, já nevím proč. A teďka mi ty FPSka strašně padají do piče. V tom náhledu. To je stračka. Jonah, where are you?
I'm down by the docks. I see you. Hey, just about ready to go. On my way. Where's Unuratu? We were attacked. She died fighting Trinity. Oh no. Yeah. Where is my mother? Your mother. She fought hard. But that's the leader's amulet. It belongs to you now. She was a warrior. The eclipse draws near. If we cannot restore the sun... I'll find the box. I won't let the cult of Cuckoo Khan get to it first. Begin the preparations for the Belio chamber. Queen Unuratu will live on, within us. Uchu, assist them with the boat. We will prepare for battle. The rebellion must succeed. We'll be back with the box. Take care. We will be ready when you return. Je to fakt pěkný ta hra, co si budem. We'll head back to Kwakyaku, regroup and take it from there. Je to fakt pěkný ta hra. Každopádně tady té paní je docela škoda, ta byla jako taková sympatická hodně. Another riddle. What did it say? The heart of the serpent is in the cup near the many stone faces. Well, it's better than nothing. I suppose. We need to find the box and end this. What is that? What I found. Don't move. Don't try me. Yeah!
Ty krávo. I'm still not 100% convinced the box even Ta holka má radickou sílu, čere. Got anything? All clear. Ta holka má normálně radickou sílu, čere. Viděli jste to, jak se tam s tím borcem propohrála? Bajdovi, proč jsme si nevzali ten jeho kalach? No, protože to bude brutální stealthová sekvence samozřejmě teďka. Jak už vyjou. Jak mě to totiž stealthově strašně jde. Takže se rozhodli, že mi semka dají další stealth. Výborně. Ok, last time. I think we looked over here, here, maybe here. Is that what you remember? I don't know. Does it matter? If we missed something the first time, we should look at everything again. Yeah, good point. Okay. Do you think the river is higher or lower than it was? Something's up. I'll investigate. I'm getting tired of this. What? Christ! Watch the bird's ammo! Where'd you go? On me! Hostile spotted! You're just... Jak mě mohl vidět ten bude, jsem tam stál zatím. To byl zasranec. Museli jsme ho umlátit teďka samozřejmě jako profíci. Večere! Vteřinku, já ještě resetnu stream, já jenom něco zkusím, jestli to bude lepší, jo? Dejte mi chviličku, prosím vás. Hned jsem tady.